Čau, já vás vítám tady u mého Dashvida. Dneska tu máme video z Geometer Dash. Takže dejte like, dejte odběr a my jdeme na to. Ale já si to ještě vyberu rewardy, co tady dostávám každý den, takže to si vyberu, ať to mám. Tak. No každopádně chtěl bych získat tady minci ještě, tady poslední. Takže já se o to pokusím. A my jdeme na to, takže... Bum. A uvidíme, no, jak to bude. Každopádně se musím hlavně soustředit, protože... Protože když mi to bude, tak to bude dobrý. Ale když mi to nebude, tak to bude špatný, bohužel. Takže... Shit. Jaj, nevadí, jdeme dál. Jdeme dál. Ale to bude, hele, to bude. Já potřebuji tu poslední minci, co tam je. Tam na konci toho levelu, takže... Dobrý. Jo, tady je ta první mince. Tady pak bude druhá mince. Já mi ukážu. Tady. Tady takhle je druhá mince. A tady pak bude třetí mince. Tady je vzadu úplně. Snad to dám. Jaj! Shit! Tak nic. No to je až tady, aha. Jaj. Nevadí. Tak znovu. Prdele. Takže až budu na 80%, tak tam už to bude, ta mince. Snad teda. Nebo spíš snad to říkám správně. Říkám. Tak já za chvíli už tam budu. Pojď. Teďka, kámo, teďka. Jo, mám to. Let's go. Teď to ještě dohrál. Jo, je to dohraný. Yes, kámo, mám to. Nice, mám tu poslední minci, kterou jsem potřeboval. Tak, paráda. Já se podívám sem, jaký tam budou vince, nebo spíš kde budou ty vince, takhle. Protože když budu mít 10 vincí, tak pak budu mít odemčený nový level, víš, takže právě tak, no. Takže potřebuji ještě 4 vince. Abych si odemkl to první level. No prostě ten level. Za těch 10 mincí. Yes, mince. Jaj, aha, nevadí. Nevadí.
No nevadí, takže mám aspoň jednu minci, paráda. Hele, aspoň něco jo, aspoň něco. Tak, paráda. Jak to vypadá tady? S těma mincema. Co? Však jsem to udělal. Tak co ti je? Čili tak já jdu sem třeba. Kámo, x-stepko dáme. Tak pojď. Tak pojď. No každopádně já jsem to udělal stream, jakože normálně jako živý vysílání, ale bohužel mě to nefunguje. No jakože funguje mi to, ale hrozně se to sekalo, takže proto jsem udělal svůj video. Hele, furt lepší než nic. Takže tak. Takže udělal jsem svůj video a je to. Jaj! Kurva. Nevadí, no. Jdeme sem třeba, nebo sem jdeme. Sem. Boom. Jaj. Však to mačkám, hej. Co ti je? Však jsem to mačkal, hej. Co ti je? Počkej. Tak jdeme. Ale uděláme tohle. Zkusíme toto. Ty vole. Ty vole. Hej, tak co ti je? Dobře, tak ne, tak kašlu na to. Jaj. Jo, mám to. Ty vole! Prdele. Potřebuju tohle. Ukaž to tak, to je to. No, takže uvidíme, no, co bude teďka. Kámo! Ty vole. Pojď.
ten coin hlavně. Tak nic. Ty vole. Takže to znamená, že už teda to budu vypínat, tohleto video. Hele, děkuju za shlednutí, tohle videa až do konce. Děkuju za lajky, za odběry a tak dále. A mám nějaký, našel jsem v mým počítači nějaký nevydaný videa. Takže možná si vydám, uvidím. Jo, uvidím, to se nechte ještě překvapit. A to je tak nějak vše, no, takže mějte se krásně, užívejte a na viděnou, čau.